Petr Bouchal, bývalý student VUT a Masarykovy univerzity, je vášnivým cestovatelem. Při svých cestách po světě ale narazil na problém neekologického plýtvání stanu. Ty se totiž po jednom použití většinou vyhazují. My jsme přišli s vlastním řešením. Jedná se vlastně o stanový hotel, kam lidi přijedou, mají tam ručník, normální madraci a ekologický stan. Odjedou, my stan zbalíme a potom se přesuneme na další město. Aby zrealizoval svůj nápad, využil digitální laboratoře FabLab v Brně. Když jsme přišli do FabLabu, tak jsme chtěli plachtu dávat tady nahoru, ale díky prototypování jsme přišli na to, že ta plachta bude lepší tady ze spodu, na háčcích. Služeb nově otevřené první digitální dílny mohou využívat nejenom technici, ale i putilové, kterým ke splnění svých snů chybělo jenom profesionální vybavení. K dispozici jsou tu i tři tiskárny, které takovouto malou lepku vytisknou přibližně za 2 hodiny. Zájemci si však můžou naskenovat svou vlastní hlavu a v reálném měřítku ji později vytisknout. Nejoblíbenějším nástrojem mezi nováčky je laserová řezačka, kterou nám představil manažer FabLabu Tomáš Mejzlík. Takže gravírování znamená to, že tam je vypálený vlastně laserem, což je soustředěný výkon na malém jako bodě, na malé oblasti. A ono to gravíruje tak, že to vypaluje do toho dřeva a tento dřevo jakoby hoří. Proto taky, když se podíváte tady na tohle, tak je to takový tmavší. A když se podíváte na tu hranu, tak je taková černá, je prostě opálená jako teplem. Není to žádný mechanický opalování, ale je to teplný opalování toho materiálu. Určitě bych to doporučila svým známým. Některé věci jsou tedy zajímavé, třeba právě ta trička, která si může člověk sám vyrobit. Myslím, že každý se najde něco, co ho zajímá. Na ploše 182 m² se rozmístilo vybavení za 3 miliony korun. Největší částku investoval Jihomoravský kraj, aby podpořil podnikání v oblastech, které mají ekonomickou budoucnost. Pro Muni TV Alžběta Kvitová a Anastasia Kriušenko.